Kardinál Dominik Duka přichází do Prado starosty Schillera, aby požehnal novému kříži na starém chodovském hřbitově. Slyšeli jsme slovo Boží. Ale leží zde také ti, kteří v té lásce dávali život po kapkách, matky, otcové, lidé, kteří svou prací a starostí o druhého vlastně ukázali, že dokáží milovat Boha nade vše a bližního jako sebe samého. Dokud je Otče, ty sám nepřijmeš do nebeského domova skrze Krista našeho Pána. Amen.